Ahoj, tady je Jane a dneska si dáme něco speciálního, protože na Steamu právě končí Next Festival, což jsou takové demo verze nových her a já jsem tam objevila Faro New Era, což je vlastně předělávka starého faraona, kterého jsem milovala jako dítě. Takže si teďka dáme jednu takovou zkušební verzi, co nám nabídne ta demo verze. Tohle video nebude mít žádná pokračování, je to jenom taková jednohubka ochutnávka, takže enjoy! Tak. Zatím úvod vypadá nadmíru podobně tomu původnímu. Aha, tady dole. Fajn. Ještě jsem si zapla kurzor. Takže potřebujeme získat 6 Megr Shanties, což je, domnívám se, že ubytovací zařízení. Welcome to ancient Egypt, land of the pharaohs. Here you'll participate in the history of one of the greatest civilizations the world has ever seen. In an epic story that spans more than 15 centuries. Jasně, tak on dokonce i ten text je nápadně podobný tomu původnímu. Jo, tak posouváme se šipkou, nikoli, že bychom to vzali a posunuli. Tak. Tohle to je co za nápovědu. Takže hra nás nutí vyloženě používat to, co nám navrhne. Nemůžu si tu vesnici od začátku začít stavět podle svých vlastních plánů a nápadů. Takže tady to vypadá na nadmíru plebovzdorný tutoriál. Fajn. Teď jak se zbavím toho označení tady. Ne, tohle je mazací. Problém, protože zrovna na pravé straně mám druhý monitor, takže se mi kurzor posouvá do pravého monitoru místo toho, aby se mi posunula celá obrazovka. Tak, potřebuji přístup k vodě. Teďka mi samozřejmě hra řekne, kam mám postavit. Ano. Takže hra mi učila. Postavíme dvě. Tak potřebujeme bazár. Jasně, ty tam to vysvětluje, tohle je novinka, tady tyhle ty šipky, kudy chodci přicházejí a odcházejí.
Červená je návratová, jako ven z budovy, a zelená je vstup. Tady se přesně stalo to, co nemám ráda, protože ty domy se sloučily špatně, takže mi tady na konci teďka zůstává. Jeden volný. Tady uprostřed je mám takhle. A ještě teda musíme postavit přístup. Trochu lepší pitné vodě. To byla teda první výuková mise. A teď potřebujeme 10 ještě o trochu lepších domečků. Tady už se možná začne farmařit. After many years and the passing of a generation, your family has resettled in the area of Inis in Upper Egypt. Here, a small band of local rulers is attempting to extend its influence over Lower Egypt and all lands along the River Nile, and to unite this realm under its own house with one supreme leader. Establishing Thinis as a thriving city like nothing ever seen before will prove the worthiness of the Thinite Confederacy. Tak, začneme teda stavěním domečku. Zlato v této části. A ještě tady trochu problém s vodou. Takže já většinou začínám
město rovnou stavět tady. To bude potřebovat, aby tu nejdřív někdo bydlel, aby to začalo fungovat tak, jak chci. Tak teď už se mi právě ty domky začaly měnit na takové tvary. Využiju stopky a nep nově nabité znalosti. Fakt jsem nikdy tu stopku nepoužívala. Jsou tady ostryčové, což je fajn. Já si ještě tady přidám trochu místa na další domečky a můžeme začít lovit. Zeleným plácku. Nemůže stát v suché poušti. A,
začíná nám tady kriminalita. Tak, samozřejmě, že konstábl bude mít stanoviště tady poblíž paláce. A máme pořád skoro 40% nezaměstnanost. Tedy. Takže jednoho fyzična bych si prosila. Jejda, to byl zvuk. Dostatek chrámů a kapliček, dedikovaný každému z nich. Okay. Tak. Stav ten bod. Ano, ne vždy je snadné umístit takhle velkou stavbu. A pošel, fakt nevím, co mu vadí. Cože, mě schořel palác. No tak to je v pytli.
Já se tady stavím s to nějakým takovýmhle stupidním pláckem. Tady hoří palec. Spořili mi oba hunting lodge. OK. Takže jak se to... Očividně potřebuju posílit jisté aspekty svého města. Chudáci nevědí, co mají dělat. Dokonce i policejní stanice mi schořela. Tady už se zase maká. Teďka tam teda potřebuju dostat zpátky toho pana policistu. Ale sýpka už je docela kyplná. A už mi teď dovolí ten entertainment, což bylo přesně to, co jsem před maličkou chvilkou hledala. Já ale jdu teda nejdřív postavit další sýpku. Super.
to, aby to byla. Nic zásadnějšího v tom není. Nicméně teda pořád máme 40% nezaměstnanost. Takže můžeme klidně ještě posílit zlaté doly. Tady vedle hunting hlad, že bych měla hodit tak nějaký bavítko. Tohle zatím nemám. Ajajaj, takže tady to bude určitě šrajna. Architekti dobrý. A tady dole by to chtělo ještě jednoho policajta. Good. Tak jo. Takže tady jsem říkala, že dáme jednak. Máme pořád zaměstnanost na 39. Takže nestraš. Odcházíš proč? Sakryš. Toho jsem nestihla. Hele, že on mi vlastně schořil obchod. Hm. Což je možná konec konců jeden z důvodů, proč mi to tady moc neroste.
better be extra nice to my helpers. With this many job openings in the city, I could easily lose them. Vlastně jako jediný, co můžu dělat, je čekat, až se splní požadavky. Jo, tady mám kousek zbytečný cesty, tak se taky můžu zbavit. Já tady máme ukazatel, že je teda hra 1,5x zrychlená. Teď jsem to vrátila do původní rychlosti. Tak je to tak. Máme prostě málo lidí. Na bydlení. Tady bych sama chtěla bydlet vedle požární stanice a vlastní přívod vody. Vlastní přísun náboženství. No, skoro vlastního policajta. OK. Sýpka další už se zase plní. Thank you.
Tak já jdu teda znova nasísat, co je tady. No já stejně nevím, co je. Počká, teď já nemám mortuary. Všechno. Tak proč ta hra nekončí? Aha. Víc, než kolik vyprodukujeme. A navíc ještě budeme mít mor. OK, tak jo. No, zatím s tím nemůžu nic dělat. Maximálně. Postavit další sípku. A ještě jedno lehce. Maličkej domeček.
vzhledem k tomu, že mi ta hra jako nedává vědět, co se děje a proč to jako nefunguje. Máme 4% nezaměstnanost, což je super. Všechny tyhle ukazatele jsou tam, kde mají být. Vzhledem k tomu, že jsem za celou dobu hry nepochopila, proč mě ta hra nechce pustit dál, proč se nechce dokončit, tak to tady ukončím. Chybí tam jakákoliv další nápověda a možná je to prostě jenom tím, že to je ta nedokončená demoverze. Tady vpravo dole mi celou dobu svítí work in progress, takže možná to bude tím. A já jsem si hru zatím užila, doufám, že vy taky. A pokud vás zajímá, co dalšího by tak Jane Dillinger ještě mohla hrát, nezapomeňte na like, odběr a budu se těšit u dalšího videa zase příště. Ahoj!